Takže čau lidi, vítám vás při dalším videu. Tentokrát to bude za Rejox and Fidget a ukážu vám, jak si hacknout, nebo hacknout, prostě jak mít zdarma roztočení na tohle Ava Vuvu, nebo jak se jmenuje. Takže jenom si máme hospodu odkliknem, teď vám to ukážu. Počkat, to dobře. Vždycky vy máte, jakoby dostanete ty dvě mince štěstí. To tady neukazuje, ale dostanete dvě mince štěstí, když se tady vám ukáže televize a vy se kouknete na takový video. 30 sekundový. A teďka vám ukážu, jak se na to video kouknout, i když tam ta televize není. Takže, počkat si jenom tak. Takže si jenom dáme hospodu. Třeba tady tu. A vidíte, teď tam máme tu televizi. Takže se na ní kliknem, až odběhne reklama, tak se vám ozvu. Takže jsme zpátky, už nám reklama odběhla, tak teď si jenom vytřišknu. A vidíte, thanks, your reward will be paid shortly. Takže se vám odměna dá za chvíli, a to se vám dá ty dvě mince štěstí, jenom to chci jenom ukázat, tak počkejte, než to jdu. To vidíte? Vlastně dvě mince štěstí, za 10 mince štěstí získáš další zatočení. Teď vám ukážu, jak to udělat, když tam ta hospoda není. Půjdete zpátky do té hospody a vidíte, že tady žádná ta televize není. A vy tam prostě do toho místa, já to zakružku, do toho místa začnete prostě klikat. A vidíte? A máte tady další reklamu, za kterou dostanete ty. Tak já to zase stopnu a pak se vám ozvu. Takže jsme zpátky, reklama nám skončila a vidíte, že zase jsme to dostali. Teď si můžeme vždycky chvilku počkat a nesmíte to dělat hned od znova, protože to tam, to se vám nedá skočit. Musíte jít třeba do zbrojeny, potom jít zase zpátky do té hospody a zase tam klikat do toho stejného místa. Se nám to dalo? Jo, vidíte? A už vlastně 4 mince štěstí. Jo, a jde to jenom na mobilu, jo? Upozorňuji. Takže já si tam naklikám třeba 10 těch mincí štěstí a pak si to jednou roztočíme. Takže zatím se vám pak ozvu. Takže jsem dokoukal poslední reklamu a teď se jenom podíváme. Vidíte, že tady fakt mám teďka 10 z 10, takže roztočit zdarma. Mám zkušenosti, takže vidíte, že to fakt funguje, že to je takový hack, nebo hack prostě. Nemají to ještě nějak na ty telefony to. A vidíte, zase tady žádná není, zase tady můžu kliknout. No a zase mám tu televizi. A pak za to dostanu ty mince štěstí, tak jo? Takže pro tohle video by to bylo všechno. Pokud se vám to video líbilo a pomohlo, tak dejte aspoň like nebo koment. Jestli vám něco nefungovalo, tak napište koment, třeba nejde to nebo něco takového. Tak jo, takže se uvidíme u dalšího videa. A zatím, čau!